Dobrý den taky ode mě. Jak vidíte, teploty dnes odpoledne byly v docela širokém rozpětí od 8 stupňů až po téměř 15. Celkově jsou to teploty, alespoň ty, které jsou přes 10, typické pro současnou roční dobu, pokud si vezmeme normály, které sahají hlouběji až do 20. století. Tlak byl vyrovnaný trochu vyšší na západě než na východě země a kde pršelo, to vidíte v posledním sloupci. Většinou nepršelo moc, ale během odpoledne, zejména na severovýchodě, déšť pokračoval. Na jeho západě naopak se protrhávala oblačnost a bylo daleko proměnlivěji. Jak vypadá obloha, to už vidíte tady. No a jak se déšť stěhoval velice, velice zvolna od severovýchodu přes naše území směrem k jihovýchodu, to můžeme vysledovat i na radarových odrazech. Přehánky, které přišly na západě, se opravdu vyskytovaly častěji v Německu než nad naším územím. Spíš jen cípek republiky na západě měl nepatrně přehánět, hlavně ráno a dopoledne. A tady už vidíte, že během noci by se déšť měl dál překlápět směrem k východu, bude ale pokračovat velice zvolna. Ranní teploty 8 až 4, tam, kde by bylo méně oblačnosti a klidnější vítr, až do 2 stupňů Celsia. No a tady už vidíte, že nebezpečí požáru by mělo vypršet zítra ráno. Souvisí to s tím, že už během noci by téměř celá Česká republika měla zaznamenat alespoň nepatrný déšť. Zítra přes den to bude především v západních Čechách, kam se déšť bude překlápět. Je ale pravděpodobné, že ještě po většinu dne bude zůstávat déšť nebo aspoň občasný déšť i na východě, severovýchodě země. Snad jen jihovýchod, úplný jižní cíp Moravy by deště neměl mít moc. Tam se zdá, že bude opět i po této dešťové epizodě nejsušší. UV index zůstává na 5, biozátěž na 1 a tlak vzduchu, ten by měl postupně začít klesat. Když se díváme na úterní počasí, je tu vidět ještě pořád hodně oblačnosti, byť zítřejší déšť by měl přinést asi nejvíc srážek, přesto i v úterý se ještě na většině území vyskytne občasný déšť nebo přehánky a ojediněle může dojít dokonce i na bouřku. Ráno budou teploty opět 8 až 4 a maxima mezi 12 a 16 stupni Celsia. Budou se tedy postupně zvyšovat, ve středu o další stupeň vyšší a o jeden další zase ve čtvrtek. Jak vidíte, oblačnost bude proměnlivá, ve středu v průměru většinou oblačno, ale může se to střídat. 8 až 4 budou ranní minima a při vyjasnění ráno až do 2 stupňů. O odpoledních teplotách jsme mluvili, zbývá dodat, že přehánky se budou vyskytovat místy a ve čtvrtek se opět dočkáme toho, že zpočátku bude polojasno, postupně přibývání oblačnosti a déšť by měl pokračovat i v pátek. V sobotu a v neděli se pak bude jednat většinou o přehánky. Jak vidíte, teploty budou právě v sobotu a v neděli zřejmě nejnižší z celého týdne, nebo se budou podobat třeba těm zítřejším. Jak tedy týden začne, tak může i končit. Teď se ale díváme na oblačnost a je vidět, že ještě hodně jí zůstává na severovýchod, východ od České republiky a právě ta se bude postupně dál překlápět přes Česko směrem k jeho východu. Souvisí to s tím, že tlaková níže už svůj střed přesunula nad východní Evropu a k nám se teď dostává chladnější vzduch ze severovýchodu. Zároveň s tím tedy teploty zítra v Čechách jenom do 12 a na Moravě a ve Slezsku zhruba do 14 stupňů Celsia. Ještě se můžeme podívat, jak to vypadá nad Evropou. Pro zítřek je Česká republika prakticky nejchladnější oblastí hned po Alpách v celé Evropě. No a jak se bude šířit déšť, to už naznačuje tenhle model. Dobrý večer.